Tak, pánové, pokračujeme s domácím trenérem a rovnou přejdeme k dotazům, takže kdo zahájí? Kuba Dvořák. Jdem, trenére, vy jste několikrát zúraznila, že tohle je pro vás skoro zápas podzimu, že to musíte zvládnout. Tak jaký z toho slovíkem dojme potom, po tom výsledku, jaký vy se máte svůj pocit, jak tomu tím přistoupil, Tak dobrý den všem, no, tak samozřejmě jsme, když budu za sebe, tak jsem hodně zklamaný, že jsem zase jdu sem a zase jsme prohráli a jak jste říkal sám, tak byl to hrozně důležitý zápas pro nás a nezvládli jsme ho, no, výsledkově určitě. Tak Kuba pokračuje. Kde hledat ty příčiny, nebo proč se to nepovedlo? No, tak říkám, no, myslím si, že v tomhle zápase taky asi bylo hrozně důležitý třeba, kdo dá první gól a dali ho Pardubice. Myslím si, že těch šancí do té doby neměli moc, i když neříkám, že my jsme jich měli. Já si myslím, že první poločas jsme docela slušně kombinovali, samozřejmě jenom třeba nevím, na 60 metrech, nedostávali jsme se k brance, nevytvářeli jsme si šance, ale určitě jsme byli lepší tým, no a Pardubice z jediného vlastně breaku nebo náznaku, kdy si třikrát vyměnili míč a přišel přesný centr do vápna, my jsme bohužel to neubránili a pak samozřejmě chytře hráli vzadu a my jsme se snažili kombinovat a Pardubice hráli do breaku a možná, že vypadali ve finále líp, i když jako kluci hlavně ve druhé půli se hrozně snažili a myslím si, že tam nechali všechno a bohužel to nestačilo dneska ani na bod. No. Tak, pokračuj. Často se říká, nebo řeší se ta kvalita těch hráčů, nebo ta úroveň. Je třeba ten kombinační fotbal to pravý řekový, vlastně, jak se chtít zachránit dostat, jestli třeba i ten účelnější styl Pardubic, který je jistější, ale účelnější. No, tak je to zase otázka, jaký hráče máte. No. Jo. Jako, že bychom to jenom kopali nahoru prostě a hráli nějaký odražený míče, když prohráváte, nevím, jestli to je dobrá cesta, jít touhle cestou. Samozřejmě říkám, že jsme slušně rozehrávali od brány i v nějakých 60 metrech. Bohužel je pravda, že vepředu prostě jsme si nedokázali vyhovět, neměli jsme přesnou přihrávku, neměli jsme nějaký dobrý centr. To samozřejmě se netýká jenom prvního zápasu, samozřejmě to je trošku o hráčích, ale a druhá věc je, že kdybyste měli dva vysoký jány forwardy, tak to takto můžeme třeba i kopat, ale my nemáme, takže musíme hrát takhle, no. Tak, pokračuj. Vy máte vlastně tu situaci s tabulce, protože 11 zápasů bez výhry, vy osobně jste 6 zápasů vlastně postupu tam veřma. No, a bych vám skočil do řeči, tak radši se na tu tabulku dívat nebudu, no moc. No. Teď samozřejmě jako jsem taky plný nějak emocí, všechno si přehrávám v hlavě, co jsme mohli udělat líp nebo jinak. Je to těžký teď, no, říkám zase zítra, až se na to podívám, tak uvidíme ten rozestup, ale to jsme všichni viděli, jako s tím jsme do toho šli, jako prostě trenéři, tak hráči a bohužel se to nepovedlo. Tak, Petr Bílek. Říkal zásahu Maru v dnešním zápase. No, tak to moc nechci komentovat, no, ale říkám, ani jsem ty momenty teďko neviděl, ještě nějak na videu, takže komentovat jako je zbytečný, si myslím. Říkám, ta opakovaná penalta, jo, jako rozhodčí nám řekl, že tam byl nějaký šlapák, no, když jako to se mi nezdálo, hlavní bylo u toho 2 metry, ale říkám, nechci se do toho moc pouštět, že jsem to neviděl, ale možná už i ta první, jako si myslím, že byla zbytečná, tam taky balon běžel někam na druhou stranu a dnes si náš hráč někoho chytil. To je hloupá penalta, samozřejmě. Tak, Kuba. Myslím, Tomáš Grigar tady říkal, že v kabině bylo trošku dostat, že si to museli hráči trošku vyříkat. Tak kam povedou i od vás nějaký výtky, no, co přesně budete hráčům vytýkat? Tak jako vytýkat, no, tak samozřejmě hlavně to chce dělat všechno s chladnou hlavou, že jo. Teď už jako po zápase to nezměníte a něco byste možná řekl, co by vás mrzelo. Tak já si myslím, že některý hráči, samozřejmě neříkám, že hrajou na svůj úrovni, ale zase některý prostě třeba možná hrajou nějaký svůj strop, jo, prostě je to jako těžký, jako vidíte, jako prostě tu ve druhé půli tu enormní snahu těch hráčů, ale prostě oni někdy ještě potom třeba zkazí úplně jednoduchý balony, ale a myslím si, že tam byla jako dobrý pasáž, že bohužel jako se nedostaneme do šancí, no, málo střelit a málo centrů kvalitní, že zase váháme, prováháme to, pak trefíme prvního hráče nebo to překopneme za bránu, prostě je tam spousta takových technických věcí. Ale to už je trošku i o těch hráčích, samozřejmě hrajou pod tlakem, jo, nějakým zatížením a tak dále, prostě je to o tom, aby i ten hráč to zvládal, no, jako psychicky, jo. Když nejenom technicky, že jo. No, mě to trošku zmínil, já jsem už vlastně vyhlížíte tu zimní pauzu,
abyste mohl třeba i posílit nebo poměnit nějakém kádr, nevím, jaký budou možnosti, ale vlastně to za poslední, já nevím, dva roky jsem to několik trenérů a pokaždé to vlastně vypadalo stejně, nebo dopadlo to stejně, tak je to fakt o tom kádru, nebo o čem to vlastně může být? Tak nějakou takovou dlouhou nějakou analýzu, nebo na to teď není moc času, ani nemám čas. My se teď musíme dívat na ty naše zápasy, co budou teď do zimy, protože musíme z toho se pokusit něco urvat, nějaký bod. Protože samozřejmě, kdybychom všechno prohráli do zimy, tak ta situace ta už by ani nebyla kritická, to už bylo po. A pak samozřejmě ta pauza taky není dlouhá moc, samozřejmě uvidíme, musíme si asi k tomu sednout, jak trenéři, tak vedení a uvidíme, taky, jaký budou prostředky, jaký budou možnosti a tak dále, takže jako teď to neřešíme, no. Jste vlastně říkal, že jste čekal trošku vstup do toho Mirma lepší, nebo že to bude lepší. Jak jste nás to nejlohli, jste jako pořád jako optimista, věříte, že se ta liga tady zachrání? No, tak samozřejmě to dneska není jenom o nás, jo, musíme koukat i na ty soupeře, co jsou tam okolo nás, nebo možná soupeř momentálně. A optimista, jako je to prostě hrozný, no, furt jsem chodil prostě po porážce, taky bych chtěl jednou zvesela prostě a komentovat něco příjemného. Bohužel to tak je a říkám, no, je to jenom nějaký tvrdý práci prostě a makat prostě do konce a jako, že bychom teď zabalili, tak určitě takový nejsem. I když jako musím říct, že dneska jsem tak nějak trošku poprvé skleslý, ale spíš z toho, jako, že jsme to nezvládli výsledkově, no, že jsme si je nechali odskočit, jsme neuhráli třeba ani bod. Jinak si myslím, jako Pardubice taky jako nepředvedli nic extra, jako Liberec taky nic nepředvedl extra a vyhrál tady, no prostě. Jako, to je asi tak. Jak to vypadá třeba s případnými návratama těch zraněných kluků, kteří by mohli být posilami? Teď nemyslím třeba ty, kteří nejsou ani vyzkoušený pořádně, ale Tomáš Kučera a další. Jo, tak já se musím říct, že to je jako takový dobrý nebo na lepší cestě, že už s náma všichni trénují, dá se říct naplno, no, ale trénují, že jo, týden, že jo, a nehráli jen půl roku, že jo, některý, i díl, že jo, takže ono zase, aby nám pomohli za týden, to je nesmysl, že jo. Takže třeba já si myslím, že s nima můžeme počítat třeba možná až třeba od zimy, že jo. Určitě, teď třeba možná nějakou část utkání, ale určitě ne od začátku, no. Takže ty hráči nám jako moc jako momentálně teďko nepomůžou. Když se můžu ještě pustit do rozhodení, když vás čeká Slavia. Jak tomu hodláte přistoupit? Budete třeba chtít odměnit, že se s tebou jde třeba na Spartě, to bylo trošku vynucený, ale pošetřit přece nějaký ty klíčovější hráče na ty zbylý zápasy, nebo pojedete tam ne? Zkusit zabrovat oboky, když je to vlastně v této situaci dost. Tak to bylo i na Spartě, že jo, nereálně. Ve finále jsme tam hráli do 80. a jim 4. minuty v obod, že jo, ve finále. No, tak teď je ta situace podobná, určitě někoho šetřit nebudu. Zase se budeme chtít prezentovat jako dobrým fotbalem, samozřejmě vidíme nějaký změny v sestavě budou, ale teď zase, jako, abych měl hlavu Slávy, jako, abych řekl pravdu, tak nemám, zatím jsem žiju ještě tímhle zápasem a uvidíme, co přinese ten další týden, jako říkám, covid, zranění a tak dále, prostě jak kdo bude trénovat, tak i kdo si to zaslouží, nebo je hrát. Tak, ještě nějaký dotaz? Jako jenom přijde mi malá odvaha při těch akcích do Vápna. Ty jsi to trošku zmínil, že ty centry hrozně málo a vůbec taková, jak říkám, malá odvaha hráčů, je to tím, že si nevěří nebo jsou nějaký herní nepohodě nebo čím to je, protože samozřejmě asi tebe nemají zákaz, naopak spíš chceš po nich, aby odvážní byli, aby tam dávali co nejvíc centrů, ale útočníci to mají těžký, protože tam toho chodí hrozně málo. Jako s tím můžu jenom souhlasit, říkám třeba v první půli, dneska se mi zdálo, že třeba i ten Trubač vlastně hrál hodně hluboko ve finále, nebyl blízko toho Mareše, pak samozřejmě ten hráč tam chybí třeba do toho Vápna, ale je to taky, že jo, vlastně Hýčka třeba hraje přes nohu, jo, není to jeho silná noha, jo, prostě taky, prostě bohužel třeba nemáme tam levýho krajního obránce, který má levou nohu, jo, je to takový jako složitý, hrál tam Bondy, to bylo takový podobný, jo, prostě ta situace není jednoduchá, ale jako jinak s tím souhlasím, je to nepohoda, možná nekvalita, možná strach něco vymyslet, někdy prostě udělat jednoduché řešení, prostě to tam jenom dát třeba za obranu. Ale to se bavíme, jako to se nebavíme o prvním zápase dneska o tom, že jo. Mouli jsme byli, nevšiml jsem si, jo, nebyl nominaci ani vůbec. Ne, nebyl, no, bohužel, to ani nevyšlo. Díky. Tak, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak díky za účast na dnešním utkání. Naschledanou. Naschled.